Čau, pojď si se mnou vypočítat tuhle rovnici. Hned na začátku vidíme, že jsou v ní zlomky a ty prostě nechceš, tak se jich musíme nějak zbavit. To uděláme tak, že celou rovnici vynásobíme takovým číslem, aby se nám vlastně zkrátily čísla ve jmenovateli. To znamená, že musíme najít společný násobek čísel 15, 5 a 3. Nejjednodušší bude zvolit si právě tu 15. A teď jdeme 15 děleno 15 je 1. Takže tou jedničkou vynásobíme všechno, co máme v čitateli. A bude to 1 krát závorka y plus 10. Plus, jdem na druhý zlomek, 15 děleno 5 je 3. A zase vynásobíme vše, co je v čitateli. Takže 3 krát 2y rovná se, tady máme jenom jedničku, tak tu můžeme rovnou vynásobit. 15 krát 1 minus, a zase vydělíme. 15 děleno 3 je 5, takže budeme mít 5 krát závorka 5 minus y. Teď si to dám všechno vynásobit. 1 krát y je y, 1 krát 10 je 10 plus 3 krát 2y je 6y rovná se 15 krát 1 je 15 minus 5 krát 5 je 25 a minus 5 krát minus y je plus 5y. Tady nesmíme zapomenout i na to minus před 5, protože to nám mění znamínko. A teď si dáme všechny y na jednu stranu a čísla na druhou. Vlevo budeme mít y plus 6y minus 5y. Tady nezapomeneme na to, že pokud přesouváme výraz přes rovná se, tak nám to mění znamínko. A na pravé straně nám zbyde 15 minus 25 minus 10. Y plus 6y minus 5y, to se rovná 2y, rovná se 15 minus 25 je minus 10 a minus 10 je minus 20. Teď máme 2y rovná se minus 20, ale my to y chceme jenom jedno. Proto to musíme všechno vydělit dvojkou. A vyjde nám z toho y rovná se minus 10. No a to je celý. Nebylo to tak těžký, ne? Tak mě nezapomeň sledovat a přijď si zase něco spočítat. Díky, čau.